2, 1, start, pravá 4 středem, 100, levá 1 středem, 40, levá 1, 30, levá 2 minus kat ven, 70, levá 1 středem, 60, levá 2 minus kat ven, 70, levá 2 minus kat, 200, probrzdí horizont zleva, 70, pozor, pravá 5 minus, delší za svodidlo. 40, levá 2 minus zapadník, 120, probrzdí levou 2, 30 retarder zleva, standardní rychlý. 200, pravá 2 full, váže horizont, 200. Bude probrzdí pravou 1, 60, pozor, retarder zleva, standardní. Levá 1, 60, brzda levá 5 ostrá, sloup a tyč ven, 60, levá 2 minus delší, 150 vlásenkou, brzda pravá 4, tyč dvakrát, 120, pravá 1, 200, brzda, levá 9, delší. 200. Probrzdí pravou 4 plus. 50, pravá 2. 100. Horizont 120. Probrzdí dlouhý horizont do levé 2 minus dlouhé kat, 70. Levá 1 a 70, brzda klouže, pravá 7 krat. 40, levá 3 plus krat. 150, pravá 2 krat ven, 120. A bude brzda, pozor, pravá 2, do levé 11, utáhne. Táhne do pravé 2, 30 pravá 1, 60, probrzdí levou 2 minus krat, 60 a bude brzda levá 5, váže pravá 5, 60, levá 2 minus krat, 150, bude brzda pravá 5, delší kolejště. 80, pravá 2, 50, levá 1 středem, 30, probrzdí levou 3 minus, kat ven, 60, levá 4 plus kat a 30, pravá 7. A 30, levá 3 kat, 150 vlásenků. Probrzdí levou 2 kolej, do pravé 2 ven, 70, pravá 1 delší, 120, bude brzda, pozor, pravá 3 minus, do levé 5 štěrk, váže pravá 2 dlouhá, 50, probrzdí pravou 1 kolej štěrk, do levé 4 ostré ven, 60, levá 1, pravá 2 dlouhá přes most, na mostě kostky 150. Levá 1, 80, na brzdách pozor klouže, levá 4 plus na most, do pravé 3 a 100 cíl. Ty vole,